Michaela au Forintos Fusina. On the tatami number 6, we will continue the competition with 10-11 years old boys, minus 42 kilograms. A hatos küzdőtére. Folytatjuk a fiúkkal, minus 42 kilós fiúkkal. Kubiter, minus 42 kiló, fiúk 10-11 évesek a hatos küzdőtére. On the tatami number 6, 10-11 years old boys, Kubiter, minus 42 kilograms. Na zápasisku číslo 6, 10-11 chlapci do 42 kilogramů. Tatami nr. 6 to je máčky 10-11 je svyše 42 kilogramů. A to škůzbe mi je 3-11 je švíru, minus 4 kilo. Na zápasisku číslo 6, chlapci do 42 kilogramů. Simona, Hrničková a Nata.
Englová, Simona, Metičková, Aneta, dostavte se na výrozovní spolku. Na vážení. Další. Kloxňanová, Pinea, Lužičková, Aneta, Štrobová, Lucie. Dostavte se k vážení. Růžičková, Štroblová, Rosianová, Metličková, Englová, dostavte se na vážení. Hlavní rozhodnosti. Číslo 4, 10, 11, došli dílčata do 40 kg. Týždý země díl a štvánek, minus nejde kilo, jeden šolok, za to celé teď až tu stupu. Dílučky 10, 11, 11 je do solota kilogramu. A tatami nové čtvrtky. Týždý země díl a štvánek, kritika, minus nejde kilo, jeden až tu stupu. Ten nejde jsou dílčky, kdyby to minus nejde kilo, dievčatá 10-11 ročné kubíte do 40 kg, zápasisko číslo 4. Thank you.